Ahoj, srdečně vás zdravím u dalšího dílu putování za méně známými, ale o to zajímavějšími příběhy 19. století. Pomalu ale jistě se blíží poměnkový den tedy Mezinárodní den pohřešovaných dětí, který je stanoven na 25. května. A proto jsem se rozhodla zařadit příběh Charlieho Rose, jenž je obecně považován za vůbec první případ únosu dítěte kvůli výkupnému v historii. Pojďme si tedy teď společně posvítit na to, co se vlastně tehdy před 148 lety stalo a co těmto událostem předcházelo. Přelom června a července roku 1874 předznamenával pro obyvatele Filadelfie týden plný radosti a zážitků. Obloha byla v těch dnech jasná a slunečná, panovalo příznivých 20 stupňů Celsia a lidé se připravovali nejen na blížící se oslavy Dne nezávislosti, ale také na otevření nového mostu přes řeku Skůlkl. Tento 300 metrů dlouhý a 30 metrů široký most Jemuž se v té době nemohl svou šíří rovnat žádný jiný, byl rovněž branou do zoologické zahrady v parku Fairmount, která lákala návštěvníky 16 akry výběhů, pavilonů a voliér plných exotického zvířectva. A jejíž provoz měl být slavnostně zahájen téhož dne. Městská rada naplánovala ku příležitosti tohoto velkolepého dvojího otevření ohňostroj který měl být odpálen v sobotu 4. července přímo ve Fairmount Park. Toho dne však došlo k prudké změně povětrnostních podmínek a ohňostroj byl z důvodu vytrvalého deště a silného větru zrušen. Nebyla to ale nepřízeň počasí, která vzala obyvatelům Filadelfie jakoukoliv chuť k oslavám a zanechala na červenci roku 1874 hořkou pachuť. Prvního toho měsíce byl totiž v Germantownu, módní, poněkud ospalé čtvrti, ležící přibližně 11 kilometrů od centra Filadelfie, unesen malý chlapec. Dům rodiny Rosovy patřil k těm velkým honosným vilám, stojícím na vyvýšeném místě na severní straně Washington Lane v Germantownu. Půvabný třípatrový, poněkud staromódní dům z bílého kamene, s kupolí a širokou verandou obemykající dům ze tří stran, Stál na uzavřeném pozemku, zarostlém v přední části křovinami a vzrostlými stromy, které poskytovaly jeho obyvatelům patřičné soukromí. Mezi pozemkem Rosových a jejich nejbližšími sousedy na západní straně, manželi Kiderovými, se nacházel přibližně tří akrový pozemek zarostlý zelení, kde si s oblibou hrávali děti z obou rodin. Těch bylo u Rosových celkem sedm čtyři chlapci a tři dívky ačkoliv nejstarší z nich jež dávno odrostli dětským hrám a na léto odjížděli trávit prázdniny u příbuzných či přátel. Manželé Rosovi byli o ním příkladem dokonalého spojení dvou mladých lidí z dobře situovaných rodin. Christian K. Ross se narodil roku 1823 v Middletownu v Pensylvánii, kde také navštěvoval ty nejlepší soukromé školy. Poté, co roku 1838 přesídlil do Filadelfie, byl několik let zaměstnán ve velkoobchodě s drogistickým zbožím, než se vypracoval natolik, aby si mohl se svými společníky otevřít vlastní firmu Ross, Schott a Spol. K tomuto kariérnímu úspěchu scházel již jen výhodný snětek. K němuž došlo roku 1862, kdy s ním před oltářem stanula o deset let mladší Sarah N. Louisová, Dívka z vlivné rodiny z Brookline v Massachusetts. Prvorozený potomek, který měl spečetit jejich štěstí, ovšem zemřel krátce po porodu. O to silněji byli nyní manželé motivováni založit velkou rodinu a naplnit svůj dosud prázdnotou zející dům dětským smíchem. V rychlém sledu za sebou pak přišli na svět chlapci Stouden a Harry, následovali tři sestry, Sofie, Marianne a Kristin N., a nejmladší synové Walter a Charlie, jimž bylo roku 1874 6 a 4 roky. I navzdory péči o takto početnou rodinu si manželé Rosovi našli čas zapojit se též aktivně do společenského dění. Christian byl členem republikánské strany, v rámci místní metodistické církve vedl pravidelná čtení z Bible a Sara N. působila v několika charitativních výborech. Toho dne, tedy ve středu 1. července, byl jindy tak rušný dům relativně tichý. Paní domu trápili poslední dobou zdravotní obtíže, pročež se rozhodla změnit klima a ve společnosti nejstarší dcery Sofie odcestovala 26. června do Atlantic City. Téhož dne opustili dům i dva nejstarší chlapci, kteří měli pro změnu strávit prázdniny u prarodičů v Middletownu. Pan Ross pracoval toho dne jako obvykle ve své kanceláři na Market Street číslo 340 a v domě tak zůstaly pouze dvě prostřední dcery, Marianne a Ann Kristin, a dva nejmladší chlapci, Walter a Charlie. Na jejich bezpečnost dohlížely dvě guvernantky, v kuchyni právě připravovala oběd hospodyně Mary a zahradník pan Tom Fowley pečoval o květinové záhony v zahradě za domem. I Walter s Charliem si měli zanedlouho užívat morského pobřeží. Matka totiž slíbila, že jakmile se jí udělá jen trochu lépe, Sofie je doma vyzvedne. Nyní pro ně ovšem byla představa sluných pláží stále velmi vzdálená a ti dva byli plně zabráni do svých her na pozemku před domem. Krátce předtím, tedy nedlouho popoledni, byly všechny čtyři děti vykoupány a převlečeny do čistých šatů, a malý Charlie se tak nyní proháněl mezi stromy v čerstvě vypraném kompletu z hnědého plátna, pruhovaných modrobílých punčochách a slaměném kloboučku. Každý, kdo rodinu znal a setkal se s malým Čárlím, musel připustit, že jde v skutku o výjimečně hezké dítě. Vždy se těšil velmi dobrému zdraví, byl ve vynikající tělesné kondici, Měl čistou, svěží pleť připomínající porcelán s lehce narůžovělým nádechem, a jeho jemně zaoblený andělský obličejík s drobným dělíčkem na bradě lemovaly prstínky hedvábných světlehnědých vlásků. S jeho delikátním vzhledem korespondovala též jeho jemná a citlivá povaha. Stačilo málo jedno hrubší slovo či neuvážený čin, a jeho velké hnědé oči se zalily slzami. Walter, který byl o pouhé dva roky starší, považoval od jak živa za svou povinnost starat se o svého nejmladšího bratříčka. Obzvláště proto, že chlapec, ač plachý a uzavřený, mýval někdy sklon být až zoufale důvěřivý. Když se Christian Ross vracel po náročném dni v kanceláři domů, bylo již po šesté. Uvnitř nalezl pouze děvčata, ptal se proto chůvy, kde jsou chlapci. Odpověděla, že po koupání odešli ven a zřejmě si stále ještě hrají. Otec se tedy prošel podél předního plotu až na samý konec pozemku, kde, jak věděl, hoši nejraději dováděli, ale nikde je nezahlédl. Usoudil, že se nejspíš někde schovávají a na večeři se vrátí domů. Pustil se tedy prozatím do četby raních novin, které dosud neměl příležitosti prohlédnout. Jenže hodina uběhla jako nic a chlapci se stále nevraceli. Nyní již celkem znepokojený pan Ross, tedy zburcoval všechny zaměstnance i své dvě starší dcery a pověřil je hledáním v nejbližším okolí domu. On sám se mezitím vydal směrem k Main Street, pro případ, že by si chlapci rozhodli hrát si v sousedství. Venku se mezitím začalo pomalu smrákat, což jen umocnilo přesvědčení, že za normálních okolností by byli již dávno doma. Když se pan rozvracel s nepořízenou zpátky, již z dálky na něj mávala sousedka Mary Kiderová. To, co nervóznímu otci sdělila, však změnilo dosavadní podezření v opravdovou paniku a strach. Mary byla právě na zahradě, když zaslechla, jak Walter a Charlie hovoří s nějakými dvěma muži. A později se jí zazdálo, že je zahlédla ve voze, který projížděl kolem jejího domu. Pan Ros se okamžitě rozeběhl na nejbližší policejní stanici. Neurazil ještě ani pár metrů od domu, když v podvečerním šeru spatřil v dálce na cestě malého chlapce, který mu připomínal jeho Voltra. Za ruku jej vedl jakýsi cizí muž. Čím víc se dvojice k panu Rosovi blížila, tím si byl jistější, že je to skutečně jeho syn. Následovalo emotivní shledání, během nějž vřelá obětí rychle vystřídali otázky. Co se vlastně stalo? Hoch byl ale zprvu příliš rozrušený, než aby ze sebe dokázal vypravit kloudnou větu. Muž, který jej přivedl, jistý pan Henry Peacock, zaměstnanec železniční společnosti, tak vysvětlil otci, že narazil na plačícího chlapce, která sedí na obrubníku na rohu Palmer a Richmond Street v Kensingtonu, tedy na místě vzdáleném asi 12 kilometrů od Rosovic domu. Stály u něj nějaké dvě dámy, které se s Hochem pokoušely navázat kontakt a zjistit, co se mu stalo. Walter jim právě skrze slzy plameně vysvětloval, že ho vysadili z vozu, nechali tady a on vůbec neví, kde je a jak se dostane domů. Když jej pan Píkok oslovil a zeptal se, kde bydlí, rozrušený Walter se rozeštkal ještě usilovněji. Teprve až po chvíli byl schopen popsat muži svůj dům na Washington Lane. Pan Píkok se tedy rozhodl udělat dobrý skutek, vynechat vynikající večeři své ženy a místo toho odvést malého chlapce domů. Jeho otce ale zajímala především jiná věc. Kdo Waltera odvezl a kam se poděl Charlie? Tehdy byl jež Walter téměř klidný. Bylo pro něj sice obtížné vypořádat se se skutečností, že se ztratil, ale Charlie byl dle jeho mínění naprosto v pořádku, Protože na rozdíl od něj, on v tom voze zůstal. To nebyla informace, kterou si pan přál slyšet. Znovu se tedy vydal směrem k původnímu cíli své cesty, tedy na policejní stanici, odkud byly telegraficky obeslány všechny stanice v okolí se stejnou otázkou. Zda na některou z nich nepřivedli strážníci ztraceného čtyřletého chlapce. Do půl hodiny dorazila také i poslední odpověď. Hocha odpovídajícího popisu Charlie Horose nikdo nepřivedl ani neviděl. A otci tak bylo řečeno, aby se co nejdříve dostavil na ústředí do kanceláře šéf detektiva Williama Heinse. Nedlouho po půl desáté večer tak předal Ross již u ondaného Waltra do rukou jedné z hův. navštívil cestou svého švagra pana Luise, který se k němu po vyslechnutí tohoto příběhu okamžitě připojil, a oba pospíchali na centrální policejní stanici na rohu Chestnut Street, kam dorazili krátce před jedenáctou. Tou dobou byl ale kapitán Haynes již pryč a bylo jisté, že dříve než zítra k žádnému dalšímu pátrání nedojde. Detektiv Joyce, který zde sloužil noční službu, se při pohledu do otcovy uštvané tváře pokusil uklidnit jej alespoň trochu tvrzením, že se mohl Charlie stát předmětem nějakého hloupého opileckého dovádění a až se ti dotyční výtržníci vyspí z opice, jistě chlapce propustí nebo rovnou odvezou zpátky domů. Taková teorie mohla znepokojeného muže na chvíli uklidnit. Nedokázala jej však zbavit veškerých obav a černých myšlenek. Pan Ross navíc nehodlal vyčkávat do rána, než se nějací hrubiáni uvolí propustit jeho syna ze svých spárů, a oba muži se, pokročilé hodině navzdory, vypravili rovnou za panem Píkokem, kterého vytáhli z vyhřáté postele a přiměli jej, aby jim ukázal přesné místo, kde toho dne nalezl Voltra. Společně pak prohledávala trojice okolí Palmer a Richmond Street až do časných raních hodin. Kolem třetí se muži usnesli, že pro tuto chvíli bude lepší hledání přerušit a pokračovat až se rozední. Tou dobou již ale bylo poněkud obtížné nalézt v opuštěných ulicích Kensingtonu kohokoliv, kdo by dopravil oba pány zpět do Germantownu. Nakonec se jim ale přece jen podařilo na jednoho osamělého drožkáře narazit a po páté ráno, tedy v době, kdy pan Ross jinak obvykle vstával do práce, se nyní teprve vracel do své postele. Stejně však nedokázal zamhouřit oka, a ještě drahnou chvíli jen nehybně ležel s očima upřenýma do prázdna a myšlenkami na svého nejmladšího a nejzranitelnějšího synka Charlieho. Hned ráno pak Voltra, který byl stále ještě trochu bledý a nesvůj, pobídl, aby detailně převyprávěl vše, co předešlé noci souvisle vypovědět nedokázal, tedy co se vlastně včerejšího dne stalo. Chlapec se zprvu zdráhal, ale nakonec prozradil, že si jako obvykle hráli na opuštěném pozemku mezi jejich domem a sousední rezidencí, když u plotu zastavil kočár se dvěma muži. Není divu, že se zpočátku bál prozradit otci pravdu. On i Charlie totiž ty dva pány již dobře znali. Poprvé se objevili minulou sobotu. Zastavili před jejich domem a podarovali děti sladkostmi. Otec se tehdy nevýslovně hněval a přísně nabádal hochy, aby už nikdy nepřijímali žádné bombóny od cizích lidí. Jenže síla tohoto zákazu během týdne slábla a o pár dní později, když si chlapci hráli před domem na obchod, se muži objevili znovu. Opět zastavili svůj vůz by náhodou u krajnice, chvíli s chlapci poklábosili, zažertovali a svou návštěvu opět podpořili několika sladkými dobrotami. Tentokrát už se Walter ani Charlie ze strachu z otcovy reakce o této návštěvě doma nezmínili a udrželi jazyk za zuby i v případě těch, které následovali. Dva muži v tmavém voze s loukotěmi předních i zadních kol natřenými výraznou červenou barvou a starým opotřebovaným postrojem se stali u domu Rosových pravidelnými návštěvníky. Ve středu už chlapci příjezd těchto cizinců netrpělivě očekávali a nesklamali se. I tentokrát se jejich noví přátelé ve svém voze taženém hnědákem s bílou lisinkou na čele objevili a tentokrát se zdrželi déle než obvykle. Pokládali tehdy chlapcům různé, zdánlivě nevinné otázky, jako zda je jejich otec bohatý, v kolik hodin obvykle odchází do práce a kdy se vrací vá domů. Tehdy měl Walter příležitost si oba muže ještě lépe prohlédnout. Kočí byl podle jeho slov Přibližně stejně vysoký a stavěný asi jako jeho otec, tedy střední postavy, měl brýle a jeho brunátnou tvář zdobil plavý, nazrzlý knír. Druhý z mužů byl starší a robustnější. Měl mohutný knír pískové barvy, který splýval s hustými licousy a rovněž nosil velké brýle. Více než v zezření těchto mužů, ale zaujalo Voltra jejich zlato. Mladšímu vysely z kapsičky u vesty zlaté hodinky a jeho komplic se pišnil hned dvěma zlatými prsteny na jednom prstě, přičemž chlapcovu pozornost upoutal především ten s velkým červeným kamenem. I toho dne podarovali oba bratry hrstí bombónů a jeden z mužů nadhodil, zda by se chlapci nechtěli svést do města a koupit si nějaké rachejtle na blížící se oslavy Dne nezávislosti. Povšimli si totiž, že Rosovi se již na plánovaný ohňostroj připravují a hoši se těšili, jak budou pod otcovým dohledem odpalovat malé papírové raketky do připravené kupky s pískem. Charlie prohlásil, že již všechno potřebné mají, ale on by si moc rád koupil ve městě sušenky. Muž odvětil, že není nic snažšího. Pomohl oběma chlapcům nastoupit do vozu a ten se po hlavní ulici rychle rozjel pryč. Nemířil ovšem k obchodu se smíšeným zbožím, kde si Charlie, jak doufal, bude moci koupit vytoužené sušenky. Ale zakrátko sjel z hlavní ulice a zamířil k Limekiln Pike. Kožená střecha kočáru byla zatažena, aby si nikdo ze sousedů nevšiml, že kolem jejich domu právě projíždějí za bílého dne únosci s dvěma malými syny rosových. Walter dále uvedl, že si ho jeden z mužů posadil na koleno, Charlie ho vedle sebe a oba je přikryl ošuntělou dekou. Během cesty spolu ti muži mluvili jen málo, prakticky vůbec. Zdálo se, že trasa byla již předem naplánována. Chlapce poněkud vylekalo, když si všiml, že vůz sjel z hlavní silnice a začal se vyptávat, kudy tedy muži plánují jet. Jeden z nich jeho otázky pohotově zodpověděl, což Voltra poněkud uklidnilo. Cestou kočár také dvakrát zastavil a chlapci byli vysláni k nejbližší pumpě na náměstí, aby mužům natočili do připravené černé plechové bandasky vodu k pití. Už to ale trvalo jaksi dlouho. Vůz se stále neblížil ke svému cíli a šestiletý Walter začal být nervózní. Zatímco malý Charlie si cestu evidentně užíval jako nenadálé dobrodružství, jeho starší bratr začal natahovat moldánky a prosit, aby je odvezli domů. Jeden z mužů jej uklidnil slovy, že za chvíli dojedou k tetě Suzy, která je obdaruje tolika bombóny a sušenkami, kolik jen chlapci dokáží unést. A vůz tak dál pokračoval ve své dlouhé okružní jízdě hustě obydlenými ulicemi města. Na křižovatce Palmer a Richmond Street muži konečně zastavili před obchodem s tabákovými výrobky, kde bylo ve výloze vystaveno několik znamenitých rachejtlí. Vložili Walterovi do dlaně čtvrták, aby si zašel nějaké koupit. Když se ale s balíčkem v ruce vrátil zpět na ulici, vůz byl jež pryč. Křičícího a plačícího chlapce se pak ujali dvě soucitné ženy a následně pan Píkok. Poté, co si otec vyslechl synovo podrobné vylíčení včerejších událostí, ocitl se před závažným rozhodnutím. Zda informovat o celé věci svou ženu, nebo brát ohledy na její chatrné zdraví, zbytečně ji nerozrušovat a vyčkat, zda se Charlie přece jen mezi tím nenajde. Po dohodě s kapitánem Heinsem nakonec dospěl k závěru, že nejvhodnější bude uveřejnit zprávu o pohřešovaném chlapci v tisku, Avšak pod jménem jednoho z policistů. Pro případ, že by se paní Rosové dostal v Atlantic City čirou náhodou do ruky přece jen některý z filadelfských denníků. Následujícího dne, tedy 3. července, se tak na stránkách inzertních rubrik ve všech lokálních novinách objevil text následujícího znění: Postrádá se. Malý chlapec, přibližně čtyřletý, světlé pleti a světlých vlnitých vlasů. Za jeho navrácení rodičům bude nálezci vyplacena přiměřená odměna, podepsán E. L. Joyce. Nyní nezbývalo než čekat. Stále nebylo jasné, proč byl malý Charlie vlastně unesen. A pokud byl únos plánovaný, ozvou se pachatelé s žádostí o výkupné? Ale dny ubíhaly a na inzerát nikdo nezareagoval tedy alespoň ne s takovou informací, která by vedla k nalezení malého Charlieho horose. Planých typů obdrželi policejní úředníci pochopitelně bezpočet. Muži zákona proto začali pracovat s možností, že únos mohl být také předmětem psty. Došlo tedy na dotazování ohledně vztahů mezi jednotlivými rodinnými příslušníky a služebnictvem. Zda nedošlo v poslední době v domě k nějakým potížím, nebo nebyly za dramatických okolností propuštěni nějací zaměstnanci. Pozornost byla rovněž věnována obchodním aktivitám pana Rose a jeho případným konfliktům s partnery či věřiteli. Bylo pravdou, že se obchodník dostal v uplynulých měsících do jistých finančních potíží. V domě ani v kanceláři však nedošlo k žádnému incidentu, který by mohl vést až k únosu jeho nejmladšího syna. Protože inzerát v novinách nepřinesl valné výsledky, přišel čas na výlep plakátů. Letáky s chlapcovým popisem, detaily jeho zmizení a prozbou o součinnost při pátrání tak brzy vysely na každé druhé lampě po uličního osvětlení, byly vyvěšeny na poštách, železničních stanicích a dalších veřejných místech s vyšší koncentrací osob. Tentokrát byla v inzerátu uveřejněna též konkrétní odměna za jeho nalezení, a to ve výši 300 dolarů. 4. července se v raní poště, doručené do kanceláře firmy Ross, Schott a Spol na Market Street, objevil dopis, který konečně rozvířil stojaté vody případu a na který všichni tolik čekali. Jeho obsah ovšem nešťastného otce neuklidnil ani nepotěšil. Stálo v něm. Pane Rosy, nemusíte mít obavy. Váš syn, Charlie Brewster, je v pořádku. Máme ho u sebe. Než ho od nás ale dostanete zpátky, budete muset pěkně cálovat. Jestli do hledání zapojíte policii, všechno zhatíte. Máme chlapce v hrsti a žádná síla na světě ho od nás živého nedostane. Stačí, aby se k našemu úkrytu přiblížila jediná cizí osoba a bude to jeho konec. Můžete ho dostat zpátky živého, pokud po něm nebudete pátrat a nemyslete si, že detektivové něco zmůžou. Za pár dní se od nás dozvíte víc. Tento text, psaný poněkud neumělým rozmáchlým rukopisem a plný pravopisných chyb, přinesl sice po tolika dnech napětí zmučeným příbuzným úlevu, že je Charlie stále naživu. Byl ovšem také potvrzením toho, čeho se všichni ve skrytu duše obávali tedy že se čtyřletý chlapec skutečně stal cílem krvelačných únosců, kteří nebudou váhat připravit jej o život, nepůjde-li vše podle jejich plánu. Zmínka chlapcova prostředního jména Brewster pak měla být důkazem, že má pan Ross co dočinění se skutečnými únosci. Nikde v inzerátech totiž zmíněno nebylo. Kapitán Haynes ovšem vnímal ještě jeden rozměr tohoto anonymního listu, který si zmučený otec ve své situaci nebyl schopen uvědomit. Totiž, že je varováním pro všechny obyvatele Filadelfie, jejichž malí synové a dcery by se mohly snadno ocitnout ve stejném nebezpečí. Bylo jasné, že vyhovět požadavku vyděračů, tedy nechat policejní složky stranou, není možné. Sám starosta Stokly, který byl zpraven o obsahu tohoto dopisu ještě téhož dne, Apeloval na kapitána Heinse, aby učinil vše, co bude v jeho silách, k dopadení únosců a navrácení chlapce do bezpečí. Desítky nejlepších mužů z Filadelfského policejního sboru tak odložili své uniformy a v civilním ošacení prohledávali v následujících dnech všechna plavidla na obou řekách protékajících městem, kontrolovali pasažéry na trajektech plujících do New Jersey. Namátkou zastavovali na silnicích kryté vozy, pátrali v opuštěných budovách a ještě intenzivněji než kdy jindy se zaměřili na pohyb již trestaných osob propuštěných na svobodu. Pan Ross se mezi tím po poradě s ostatními členy rodiny rozhodl vypravit do Atlantic City a svou ženu o Charlieho únosu, pokud možno co nejšetrněji informovat osobně. Zmínky o tom, že pokud rodina nedodrží pokyny únosců, bude jejich chlapec zabit, pochopitelně vynechal. Místo toho se pokoušel vzbudit v manželce optimistické přesvědčení, že se Charlie každým dnem objeví doma. Když se manželé vrátili zpět do města, na pana Rose již čekal v kanceláři další dopis. Únosci o sobě dali znovu vědět. V tomto listu jej znovu nabádali, aby nebyl hloupý a nenechal se policií přimět ke spolupráci. Protože jakmile se do věci zapojí strážci zákona, chlapec si to šeredně odskáče. Tentokrát též vyslovili konkrétní požadavek. chce rodina Rosových ještě někdy vidět Čárlího živého, musí zaplatit 20 tisíc dolarů. Pokud jim jsou ale peníze milejší než život vlastního dítěte, mohou počítat s tím, že dostanou chlapce mrtvého. Dodali také, že dávají manželům veškerý čas, který budou potřebovat k tomu, aby příslušnou částku obstarali, a jejich odpověď očekávají v rubrice osobních sdělení deníku Public Ledger. Pan Ross s těžkým srdcem list odložil. Asi není nutno dodávat, že 20 tisíc byla v té době obrovská částka, Jejíž hodnota odpovídala přibližně 540 tisícům dolarů v současnosti. Ekonomický úpadek, který ve Filadelfii odstartoval krach firmy J. Cook Company, silně pocítil také doposud úspěšný pan Ross a jen schovývavost jeho věřitelů mu umožnila neskončit s podnikáním na dobro. Požadovanou částku tedy rozhodně k dispozici neměl. Ano, měl jistě několik dobrých vlivných přátel, kteří by mu mohli pomoci, a ve hře byla rovněž rodina jeho ženy. Ale pokud by se mu i nakrásně podařilo si tolik peněz vypůjčit, dokázal by je ono mu dobrodinci vůbec kdy splatit? Kapitán Haynes a jeho lidé, jimž pan Ross přetlumočil obsah tohoto dopisu krátce poté, byli ovšem zajedno. S únosci rozhodně nevyjednávat a výkupné by v žádném případě nemělo být vyplaceno. Dle jejich názoru a dosavadních zkušeností se únosci k tak krajnímu řešení, jako usmrtit své rukojmí, nikdy neuchýlí a jakmile pochopí, že požadované peníze nedostanou a policie jim jde po krku, chlapce propustí. Tento přístup se otci pranic nezamlouval, zároveň ale věděl, že výkupné v plné výši s největší pravděpodobností stejně získat nedokáže když se v rubrice osobních sdělení deníku Public Ledger objevil následujícího dne vzkaz, který zněl Jsem připraven vyjednávat, Ross, šlo o pouhou snahu získat čas. Krátce na to přišel další dopis, v němž únosci znovu zopakovali svůj požadavek, tedy 20 tisíc dolarů v hotovosti. Pakliže je pan Ross srozuměn se zaplacením této sumy, má to dát únoscům na vědomí opět formou inzerátu v rubrice osobních sdělení, tentokrát denníku Herald nebo Star. Nešťastný otec se i nadále nacházel mezi dvěma mlínskými kameny. Policisty na straně jedné, kteří apelovali na to, aby nepodléhal tomuto zbabělému vydírání, Neboť je tento čin namířen nejen proti Rosovým, ale rovněž proti celé komunitě? A bude-li únoscům vyhověno, nebude již žádné dítě v ulicích Filadelfie v bezpečí? A mezi únosci na straně druhé, jejichž výhrůžky a prostá představa, že budou uskutečněny, stahovali panu Rosovi hrdlo a plnili jej těmi nejhoršími obavami. V souladu s radami policistů nakonec ve svém sdělení nepotvrdil navrhovanou částku a odpověděl, že se rozmyslí dle svých možností. Potají ale zároveň obesílal své přátele a obchodní partnery ve víře, že se mu nakonec přece jen podaří o něch 20 tisíc získat. Pátrání po bylo zatím neúspěšné. A bylo jen těžko k uvěření, jak vytrvale se dařilo únoscům vzdorovat úsilí téměř tisícovky nasazených policistů. Přestože k diktování svých podmínek bezostyšně využívali služeb veřejné pošty, snahy dopídit se odesilatele či konkrétní schránky po každé vycházely vniveč. Únosci se nedopustili jediné chybičky. Marné bylo také prověřování typů od znepokojených obyvatel, kteří byli přesvědčeni, že vědí, kde malého Charlieho jeho trapiči drží. Snad ještě nikdy nebyli občané Filadelfie tak soudržní jako v těchto dnech. Malý Charlie jako by se stal rázem dítětem všech. Každý toužil přispět k jeho nalezení, což vedlo také k řadě neopodstatněných potyček a agresivních útoků i na zcela nevinné osoby. Nic jiného nemělo v té době větší důležitost, než zachránit čtyřletého hocha ze spáru jeho únosců. Úkolem pana Rose bylo prozatím udržovat s únosci komunikaci prostřednictvím vzkazů v novinách co nejdéle, protože jen tak se zvýší šance, že se zločinci dopustí omylu a policisté se jim tak dokáží dostat na kobylku. Každá následující odpověď byla proto záměrně formulována tak, aby si vyžádala další reakci. V pořadí již čtvrtý dopis ovšem jasně naznačil, že únosci začínají s těmito nejednoznačnými odpověďmi ztrácet trpělivost. V listu z 10. července stálo: Stanovili jsme svou cenu, pane Rosy, víc nežádáme. Nevíme, do jaké míry jste schopen ty peníze získat. Protože jste na naši otázku odpověděl jen částečně. Jediné, co chceme vědět, je, jestli ty peníze máte a jste ochoten je zaplatit. Pak okamžitě přistoupíme k výměně. Nebudeme prodlužovat toto fatální prodlení, abychom detektivům dali čas objevit náš úkryt. Říkám vám, že je sice možné jej najít, ale bez použití smluveného signálu není možné dostat se dovnitř. Každý cizí člověk, který by se jen přiblížil, pro nás bude jasnou pobídkou k tomu dítě zabít. A pokud dojde ke krajnímu řešení, určitě nebudeme to děcko šetřit. Každý jeden detektiv v téhle zemi tak může akorát způsobit, že váš chlapec přijde o život. Nás budou všechny ty machinace spojené s jeho předávkou stát přibližně tisíc dolarů, takže se dobře rozmyslete, jestli se zavážete k tomu ty peníze zaplatit nebo ne. Tak jako tak je zaplatit musíte. Jinak obětujete vlastního syna. Čím déle pokračoval pan Ross v této bezútěšné korespondenci, tím větší pocit beznaděje jim prostupoval. Opakované výhrůžky si vybírali svou daň na jeho přepjatých nervech, stejně jako neschopnost policie najít i navzdory neutuchajícímu pátrání jedinou stopu, která by je dovedla k únoscům alespoň o krok blíž. Obchodník již nedokázal nadále hledět do očí své ženy, v nichž spatřoval nejen nekonečnou bolest a strach, ale také němu výčitku. Takřka bez ustání se zoufalá paní Rosová obírala myšlenkami na to, kde je právě její malý Charlie, zda mu nic nechybí, a je s ním alespoň zacházeno slušně. Další odpověď na Rose tedy zněla: Nemám je, ale dělám vše proto, abych je získal. Ačkoliv dosud únosci reagovali promptně a obvykle hned následujícího dne poté, co se příslušné vydání objevilo na půltech novinových stánků, po tomto vzkazu nastalo několika denní ticho. Panika v domácnosti Rosových začala narůstat. Ani policisté neočekávali takový vývoj a po důkladném zvážení všech možností se proto rozhodli zveřejnit další vzkaz, v němž stálo, sehnal jsem je a jsem připraven zaplatit, což byla pochopitelně lež. Skupina významných filadelských občanů uspořádala mezitím krizové zasedání, aby projednala společně s panem Rosem jeho případ. Členové tohoto nově ustanoveného a narychlo svolaného výboru se jednomyslně shodli, že vyplacení výkupného by jen podnítilo další zločinné jednání a že únosci musí být bezpodmínečně zadrženi a potrestáni. Pochybnosti pana Rose ohledně správnosti tohoto postupu však nerozptýlili. Obzvláště, že nedlouho poté jej kontaktoval jakýsi neznámý zámožný muž, který nikdy neprozradil své pravé jméno, ale nabídl panu Rosovi, že pokud je odhodlán výkupné zaplatit, o něch 20 tisíc mu věnuje, aniž by od něj kdy požadoval naspět jediný cent. Tento neobyčejný projev velkorysosti otce hluboce zasáhl a opětovně rozdmíchal přesvědčení, že by snad bylo lépe požadovanou částku přece jen zaplatit. Byl tu ale slib, který dal schromážděnému výboru pouhých pár okamžiků předtím, tedy že se nepodvolí tomuto nehoráznému pokusu o vydírání. S díky a těžkým srdcem tedy odmítl tuto šlechetnou nabídku s odůvodněním, že bude raději nadále vyvíjet úsilí k nalezení a potrestání těchto zločinců, aby tak zamezil možným dalším únosům dětí. Když se tajemný návštěvník zeptal, zda i paní Rosová sdílí tyto pocity, Christian odpověděl, že je sice ochotná přinést jakoukoliv oběť, aby získala Charlieho zpět, zároveň je ale svolná snášet také veškeré útrapy, které s tím souvisí. S těmito slovy se oba pánové rozloučili a naděje na získání peněz k vyplacení výkupného tak pohasla docela. Ačkoliv byla veškerá pošta, která prošla rukama doručovatelek a úřednic státní pošty města Filadelfie Podrobována policejní kontrole, aby se případný další dopis únosců dostal nejprve do rukou detektivů, inkriminovaný list jim opět proklouzl mezi prsty a pan Ross jej nalezl v ranní poště ve své kanceláři. Únosci byli čím dál netrpělivější. Kromě již několikrát zmiňovaných skutečností, tentokrát připojili také několik detailů týkajících se Charlieho. Zřejmě, aby otce přesvědčili, že chlapce skutečně mají a přiměli jej tak k větší aktivitě. Uváděli zde, že má strach, aby se dostal domů včas a Sophie ho tak mohla vzít společně s Voltrem za maminkou do Atlantic City. Kromě těchto obav se prítěší dobrému zdraví a nic mu neschází. Přislíbili také, že jakmile bude výkupné uhrazeno, Chlapce do deseti hodin od předání vrátí bez nejmenší úhony domů. Suma v neoznačených bankovkách a krabici označené nápisem léky pak bude v sobotu 18. července vyzvednuta přímo v domě Rosových, a to zcela nezainteresovaným člověkem, který nemá s únosci nic společného. Zasáhneli tedy v ten okamžik policie, dojde nejen k zatýkání nevinných, ale samozřejmě k již avizované smrti malého Čárliho. Pachatelé si byli dobře vědomi veřejné diskuze, která probíhala nejen mezi těmi nejvýše postavenými osobnostmi města, ale také v tisku. Nabádali proto pana Rose, aby nedbal rad policistů, kteří nesledují jeho zájmy ani zájmy malého Čárliho, ale leží jim na srdci pouze blaho společnosti, za což může chlapec ve výsledku zaplatit životem. Pro manželé Rosovi to bylo bolestné a těžké rozhodnutí. Přesto svolili i nadále postupovat podle pokynů detektiva Heinze. Paní Rosová byla tou dobou již zcela v péči lékařů a pod silnými opiáty, aby dokázala tuto situaci vůbec přečkat. Přitom se každou chvíli ozýval nějaký nový svědek, který byl bez nejmenších pochybností přesvědčen o tom, že viděl malého Charlieho. Tyto jiskřičky naděje však vždy v zápětí pohasly, když se ukázalo, že jde o dítě jiného věku, s něčí pleti, jiné barvy vlasů nebo dokonce o holčičku. Termín předání se ovšem blížil a rodiče pevně věřili, že tímto dnem bude jejich utrpení definitivně skončeno. Plán byl jasný. V sobotu se Vila na Washington Lane ocitla v obležení policistů. Kteří se ukrývali na sousedních pozemcích i v domě, připraveni kdykoliv zasáhnout. Pan Ross seděl v obývacím pokoji s krabicí plnou falešných dolarových bankovek označenou nápisem léky, tak jak únosci požadovali na klíně, a každá minuta tohoto mučivého čekání se mu zdála být nekonečnou. Jenže den uběhl a žádný posel, který by bankovky vyzvedl, se neobjevil. Nebylo divu, ten den totiž policisté, kteří nebyli nasazeni do akce v domě Rosových, dopadli muže, o němž byli přesvědčeni, že je jednou z hlav této zločinecké bandy. Když se Chris Wooster, známý zlodějíček, ocitl ve vazbě, zdálo se, že hra je konečně u konce. Tento delikvent strávil v celé filadelfské věznice v uplynulých letech tolik času, že si již stačil potykat se všemi dozorci. A když jeden z informátorů zmínil v souvislosti s Charlieho únosem jeho jméno, detektivové věřili, že jdou na Ve výslechové místnosti se pak pokoušeli dostat z vůstra vše, co ví, přívětivým i méně přívětivým způsobem. Muž nakonec přiznal, že opravdu plánoval dítě unést a zmínil se o tom několika lidem. Nakonec ale od tohoto plánu upustil, zdál se mu příliš riskantní. Navíc měl na den únosu spolehlivé aliby. Již druhým týdnem ležel upoután na lůžko se zraněními, která si odnesl z poslední rvačky v místním baru. Recidivista byl tedy s velkou slávou opět propuštěn na svobodu a policie musela zahambeně přiznat, že není Charlieho záchraně o nic blíž. Nebylo ale zatím jasné, proč tedy chlapcovi věznitelé plánované vyzvednutí peněz v Rosovic neuskutečnili. Důvod ozřejmili sami zločinci v dalším dopisu. Od okamžiku, kdy se Charlieho únos stal věcí veřejnou, předháněly se všechny městské noviny v tom, kdo přinese aktuálnější a přesnější informace o případu. Stále častěji také vycházely články, jejich štón jasně naznačoval, že policie nemá v úmyslu uhýbat a přizpůsobovat se požadavkům vyděračů a naznačovali též, že pan Ross Výkupné v plné výši ani nemá. Poslední kapkou bylo veřejné vyhlášení filadelfského starosty pana Williama Stokliho, který v posledních dnech poprvé zveřejnil detailní popis únosců a vypsal odměnu za jejich dopadení ve výši výkupného, tedy 20 000 dolarů. Peníze měla uvolnit první Národní filadelfská banka ve 200 a 250 dolarových bankovkách a vyplatit je teprve až po zatčení a uvěznění pachatelů. Vypsání odměny vyhnalo již tak dost vybičované veřejné vzrušení až do krajnosti. V mimořádných vydáních novin se objevovaly další a další zaručené informace o pohybu únosců. Schránka domu Rosových byla přeplněna dopisy, povětšinou od sympatizantů s dobrými úmysly pomoci, od spiritistů, astrologů, věštců, ale také duševně nemocných a podvodníků. Někteří tito lidé se dokonce osobně zjížděli do domu na Washington Lane i do kanceláře na Market Street. Jeden z těchto mužů se ku příkladu usadil v rodinné stáji, předčítal různá zaříkávadla v rytmu otáčejícího se kola, přičemž tvrdil, že každá otáčka přivede Charlieho o jednu míli blíž k domovu. Jiný člověk prohlašoval, že chlapcův únos je trestem za to, že si pan Ross zkracuje vlasy a vousy, což je dle jeho mínění v rozporu s písmem svatým, a hoch se vrátí teprve tehdy, až si otec nechá vlasy i vousy znovu narůst. Jistý mladík ze Severní Karolíny zase tvrdil, že dokáže uneseného chlapce vystopovat pomocí výhonků broskvoně. Další rituál pro změnu vyžadoval čerstvá slepičí vejce a slepici nedotčenou ženskýma rukama a jiné obskurní metody. Asi není nutno dodávat, že tyto aktivity vývoji celého případu příliš nepomáhaly a není divu, že únosci vnímali tyto kroky jako porušení dohody. Ve svém dalším dopisu odsoudili starostovo jednání jako skrze sobecké a zmínili též, že důvěra v pana Rose a jeho slova, že hodlá přistoupit na jejich podmínky, byla nyní silně otřesena. Doplnili však, že jsou i nadále ochotni na původní dohodu přistoupit, pokud pan Ross konečně přestane dělat hlouposti a bude mít na zřeteli pouze blaho svého vlastního syna. Nové pokyny pro předání byly následující. Otec dítěte se měl s neoznačenými bankovkami v nominální hodnotě od 1 do 10 dolarů, tentokrát uloženými v bílém koženém kufříku, dopravit ve zmiňovaný den ráno vlakem ze stanice West Philadelphia k přívozu a stanovišti taxislužby na Debrose Street v New Yorku opatřit si zde kočár, který jej dopraví na hlavní železniční stanici Grand Central Station a zde nasednout do expresu směřujícího přes řeku Hudson dál do Albany. Jehož odjezd byl plánován na 8 hodinu raní. Po celou dobu jízdy v obou dvou vlacích se měl pan Ross zdržovat na zadní plošině posledního vozu, vydržet zde až do cílové stanice a čekat na znamení. Vyslaný agent vyčkávající někde podél této trati pak bude signalizovat bílým praporkem, v případě, že bude tma, též máváním rozžehnutou pochodní, aby muž kufřík odhodil. Pokud by v ten moment vlak nouzově zastavil a tento agent byl zatčen, byl by tím Charlieho osud spečetěn. Zrádné ovšem bylo, že onen člověk mohl číhat prakticky kdekoliv na plánované trase, Tedy jak z Filadelfie do New Yorku, tak z New Yorku do Elbeny. A pan Ross měl tudíž před sebou náročnou celkem 13-hodinovou cestu, jejíž větší část se musel udržovat v naprosto bdělém a obezřetném stavu. Pokud by náhodou přece jen k předání na trase nedošlo, měl na pana Rose čekat na poště v cílové stanici dopis s dalšími instrukcemi. Muž tedy i hned spěchal s tímto nejnovějším dopisem na policejní stanici, kde došlo k setkání nejen s kapitánem Heinsem a dalšími detektivy, ale také několika členy veřejného výboru. V atmosféře vzrůstajícího napětí proběhla spěšná porada. Bylo jasné, že čas se krátí. Plán únosců je velmi důmyslný a pakliže je muži zákona chtějí dopadnout, budou muset zvolit podobně rafinované kroky. Nakonec bylo dohodnuto, že se pan Ross vydá na cestu dle pokynů. Doprovázet jej bude jeho synovec a jeden detektiv v civilu. Kufřík byl rovněž připraven dle instrukcí s jedním nezanedbatelným rozdílem, totiž že v něm nebylo 20 tisíc dolarů v menších bankovkách, ale pouze jediný dopis připravený úřady, který měl pachatele přimět přistoupit na okamžitou výměnu. Tento text zněl následovně. Pánové, váš dopis jsem obdržel. Toužím ukončit toto utrpení a napětí těch strašných čtyř týdnů, jimiž jsem si právě prošel, ale jsem nucen vám říci, že nemohu vyhodit 20 tisíc dolarů z vlaku dle tohoto divokého plánu, který navrhujete. V tomto případě jsou všechny trumfy na vaší straně a já nemám nejmenší jistotu, že své drahé dítě ještě někdy dostanu zpět. Není možné, abych vám dal peníze a spoléhal na to, že mi chlapce přivedete někdy později. Chci s vámi jednat v dobré víře, ale protože celá vaše korespondence mě vede k silnému podezření z podvodu, musím trvat na tom, že potřebuji nějaký hmatatelný důkaz, že dítě opravdu máte a že se s ním mohu nějakým vámi navrženým způsobem na nějakém určeném místě setkat a přesvědčit se, že jej máte u sebe. Abych jej mohl převzít současně s předáním peněz. Budu od vás očekávat dopis, kterým mi odpovíte na můj návrh. Dodávám, že veřejný způsob komunikace, který jsme dosud používali v souladu s vašimi návrhy, není vyhovující, neboť informuje policii a všechny ostatní o našem počínání. Musíme najít nějaký lepší způsob. CK Ross Mezitím gradovala veřejná honba za Malým Čárlým. Každý obyvatel města toužil získat slibovanou odměnu za přispění k dopadení pachatelů. Poznámení přicházela ze všech koutů Spojených států a všechna bylo nutno prověřit. V případech, které se jevily jako obzvláště slibné, doprovázel policisty na místo sám pan Ross, aby ověřil, zda skutečně nejde o jeho syna představitelé filadelfské policie dokonce několikrát vydali veřejné prohlášení, že chlapec byl konečně nalezen a vrací se domů, aby jej zase později potupně stáhli, když se ukázalo, že jde o úplně jiné dítě. Potíž byla v tom, že na poslední pořízené fotografii byly Charlie mu dva roky a nyní tak mohl vypadat trochu jinak. Přestože se kreslíři a rytci pokoušeli vytvořit podle této fotografie a popisu rodičů věrné chlapcovi podobenky, lidé si stejně vedli svou a dále hlásili údajné čárlie rose, kteří byli bruneti, zrsci, italové či latinoameričané. V jednom z těchto případů zajišťoval veškerou fyzickou podobnost s originálním čárlím pouze hnědý plátěný komplet a slaměný klobouk. Panu Rosovi tedy po všech těchto neúspěšných zkušenostech nezbývalo, než přistoupit na požadovanou cestu do Elbeny a věřit, že připravený dopis skutečně přiměje únosce zorganizovat osobní setkání, během nějž bude celá banda konečně pozatýkána a Charlie zachráněn. Bylo krátce po půlnoci 31. července, když vlak směřující na New York konečně vyrazil z Filadelfské železniční stanice. Zatímco synovec pana Rose a detektiv v civilním ošacení seděli uvnitř posledního vagónu a předstírali, že k sobě nepatří, muž sám seděl na lavici na zadní plošině, jak bylo domluveno, odhodlaně čelil chladnému nočnímu vzduchu a rukou přitom křečovitě svíral madlo bílého koženého kufříku. Tato noc se zdála být přímo ideální pro plánované předání. Obloha byla bez mráčku a měsíc v úplňku tak zaléval krajinu svým stříbřitým svitem. Muž netrpělivě propátrával očima okolí, aby mu neunikl ani sebe menší záblesk světla či praporek, bělající se v rukou vyslaného člověka. Pokaždé, když vlak zastavil na nástupišti, detektiv obezřetně vystoupil a zvenčí kontroloval, zda se náhle neobjeví nezvaný návštěvník, který by snad chtěl panu Rosovi kufřík z ruky vytrhnout. Ale únavná cesta ubíhala dál a smluvené znamení stále nepřicházelo. Nad ránem, když se začalo zvolna rozednívat, byl již pan Ros, který si v tom spěchu zapomněl vzít teplý kabát, celý prochladlý Vlhkost mlhy stoupající z New Jerseyských bažin mu pronikala až do kostí. A když vlak výjížděl v časných raných hodinách do New York City, kde měli muži přestoupit, sotva se po probdělé noci držel na nohou. Stále měl ale před sebou ještě řádný kus cesty. Po krátkém odpočinku na nádraží Grand Central Station nastoupili muži dle úmluvy na vlak o osmé směřující do Albany. Tou dobou již začalo horké červencové slunce zahánět raní chlad, který úlpěl na šatech i tváři pana Rose. S novým odhodláním se tedy usadil na zadní plošině, připraven napínat zrak, jak jen to bude možné, aby mu neunikl sebe menší náznak smluveného znamení. Jenže ani tentokrát utrati nikoho nezahlédl a vlak poklidně doputoval do cíle své cesty. První kroky na Rosse tedy směřovaly na hlavní poštu, kde, jak únosci tvrdili, mu zanechají dopis, pakliže předání po cestě z jakéhokoliv důvodu selže. Jenže žádný list na uvedené jméno zde nikdo nezanechal. Celá situace začala víc než cokoliv jiného, připomínat hru na kočku a na myš a strápený otec již pomalu ztrácel naději, že mají únosci vůbec v úmyslu, kdy Charlie ho vrátit domů. V mysli si přehrával nejrůznější scénáře, které byly během té doby veřejně přetřásány v novinách. Někteří lidé byli ku příkladu přesvědčeni, že se Charlie stal jedním z těch dětí, které byly uneseny kočovnou společností, aby vystupovaly ve varietních představeních. Takové děti, obvykle chlapci v příhodném věku 3 až čtyř let, pak byly podrobovány přísné drezůře, protahování a lámání kostí, aby získali patřičnou pružnost a mohli v následujících letech vydělávat akrobatickými kousky peníze svým věznitelům. Jiní zase trvali na tom, že jde o prach obyčejný obchod s dětmi. Únosci ho dávno prodali nějaké bezdětné rodině a natahováním se o výkupné chtějí zločinci pouze získat čas. Podobnými chmurnými myšlenkami se tedy pan Ross zaobíral, když se vracel zpět do Filadelfie. Zde obdržel v pořadí již dvanáctý dopis od únosců, v němž objasnili důvody nedotažené předávky. Příčinou byl v tomto případě opět tisk. Pachatelé se totiž v posledním vydání deníku Evening Star dočetli, že pan Ross právě odcestoval do Pocvil, kde byl nalezen chlapec, o němž se všichni domnívali, že je to právě pohřešovaný Charlie Ross. Únosci vyvodili z této informace, že se bude chlapcův otec nacházet v době plánovaného předání mimo domov a nemá tudíž ani zájem uzavřenou dohodu dodržet. Když se následujícího dne objevila v novinách zpráva, že šlo jen o další falešnou stopu a zkrušený otec se okamžitě vrátil s nepořízenou zpět, byl již člověk pověřený vyzvednutím kufříku odvolán a muži se s ním nestihli opětovně spojit. Tyto manévry je však jen utvrdili v dosavadním přesvědčení, že pan Ross zřejmě stále ještě nevěří, že jejich výhrůžky jsou reálné. Snaží se všemožně otáčet pravidla hry ve svůj prospěch a pochopitelně také ve prospěch policie a z dohody vykličkovat. Nedůvěra však panovala na všech stranách. Zločinci velmi dobře tušili, že se schyluje k policejnímu zásahu Policisté byli přesvědčeni, že únosci jen blafují a chlapci neublíží a pan roztrnul hrůzou, že Charlie už je možná dávno po smrti a rodina ho již nikdy nespatří. Následovaly tedy další dohady na stránkách denního tisku. Takto dlouhá výměna, čítající celkem 23 dopisů ze strany únosců, by se dala označit za vskutku raritní záležitost, kterou ukončil až kapitán Haynes – rozhodnutím, že na poslední dopis již protistrana nijak reagovat nebude. Byl přesvědčen, že mlčení přiměje Únosce přehodnotit jejich plány a nakonec propustit chlapce na svobodu. Následovaly tedy tři nesnesitelné týdny ticha, kdy nebyly ve věci Únosu Charlie Horose podnikány žádné další kroky, což pochopitelně nejcitelněji prožívaly jeho rodiče. A rychle také opadal i zájem ze strany médií. V důsledku zjevného nedostatku informací se noviny začaly postupně zaměřovat na jiná témata, a jméno Charlie Ross, které v uplynulých týdnech plnilo titulky všech lokálních periodik, ustoupilo do pozadí. Fyzické pátrání po chlapci i jeho věznitelích samozřejmě pokračovalo dál, ale poté, co utichla komunikace prostřednictvím inzertních rubrik, nebyla mu již věnována tak masivní mediální pozornost. Případ čtyřletého chlapce se znovu dostal do popředí až koncem léta, když filadelfský policejní náčelník Jones obdržel telegram následujícího znění. Pošlete sem detektiva z originály dopisů únosců Rosova dítěte. Stop. Myslím, že mám informace. Stop. Odesilatelem této depeše byl George Washington Walling, nově jmenovaný superintendant Newyorské policie. Mohla to být samozřejmě jen další z falešných nadějí, jakých už rodiče zakusili v tomto případě více než dost. Kapitán Haynes však přesto nelenil a společně se švagrem chlapcova otce Josephem Rosem a všemi doposud doručenými dopisy se okamžitě vypravil za superintendentem Wallingem do New Yorku. Ten mužům sdělil, že je v kontaktu s někým, kdo ví, kdo unesl Charlie Horose a je ochoten tyto informace policistům výměnou za vlastní beztrestnost předat. Když se manželé Rosovi dozvěděli o tomto telegramu, naděje, jejíž jiskřičky již jen pomalu doutnaly, se znovu rozhořela naplno. Nebozí rodiče ale netušili, jaké drama je ještě čeká a kolik soužení budou muset na cestě za záchranou svého nejmladšího syna zakusit. O tom si povíme v druhé části. Prozatím se s vámi loučím, připomínám jen, že pokud by vás zajímaly další zde nezveřejněné díly, můžete se připojit k mým hrdinům, kterým tímto moc a moc děkuju a pro něž vytvářím každý měsíc jednu originální plnohodnotnou epizodu. Nebo si můžete pořídit něco z mojí kolekce, která dozajista vykouzlí úsměv na tváři každého milovníka klasické grafiky a černého humoru. Ale moc mě potěší například, i když pro mě budete hlasovat v anketě Podcast Roku, jejíž další ročník byl právě zahájen. Stačí jít na www.podcastroku.cz a pod tlačítkem hlasujeme vyplnit všechny své oblíbené podcasty, které máte rádi. Za každý hlas jsem vám předem moc věčná. Mějte se moc hezky a těším se, až se tu upokračování setkáme zase příště.